Evropská unie musí udělat nějakou akci a měla by uzavřít ten schengenský prostor. Já jsem teda v rámci přípravy na tu konferenci si dal nějakou hodinu zeměpisu, takže tady vidíte schengenský prostor a vlastně tady vidíte to Řecko je osamocené a vlastně jsem si ani neuvědomoval, že ta schengenská hranice je de facto Maďarsko, tady je Slovensko, Itálie, no a my toto je naše hranice, každý stát by si měl chránit svou hranici. No a potom samozřejmě jsem vedl debatu o NATO, protože když se podíváte, tenhle obrovský modrý flek je Turecko. To je členem NATO, tak proč to NATO není zapojeno do toho problému? Pokud ta Evropská komise nebude akční a bude byrokratická, něco neudělá konkrétního, uzavření prostoru, zřízení uprchlických táborů v Turecku, v Tunise, dělat selekci těch běženců, tak mám obavy, že to nezvládne.